Krásný den všem milovníkům coinflipů, které od mikrofonu pokerstrategy.com zdraví dá Trader23. Když jsem se zmínil o coinflipech, i naše výzva Učíme se vyhrávat je jedním z druhů coinflipů. Pokud se přihlásíte, buď vyhrajete, anebo ne. I tento týden tak bude moc točit těchto 27 hráčů, z nichž jeden bude mít tu čest, kromě 100 dolarovky, i čestné místo v naší pravidelné novince. A tím šťastným se pro tento týden stává... Averse 77. Výherci samozřejmě gratulujeme a vy ostatní, kteří ještě stále z nějakého důvodu váháte nad naskočením do výzvy, berte v potaz, že jde přeci jenom o coinflip. Za pokerstrategy.com se u pravidelné dávky radosti opět za týden těší DaTrader23.